Hudební mládež je důležitou součástí mého života, protože jsem byl jejím členem v 80. letech, kdy byla ještě velmi mladá a zažil jsem tam řadu zcela zásadních setkání s přáteli, se kterými se přátelím do dnes. Zažil jsem tam první setkání s velkými osobnostmi české hudby. Vzpomínám si zejména na krásné setkání s dirigentem Liborem Peškem, který tehdy říkal ve svých nějakých 52 letech, jak je to úžasné, že o něm stále píší jako o mladém, nadějném dirigentovi. Já jsem si tedy říkal, co je na tom vlastně jako vtipný, ale už mu přes 50. Momentálně jsem starší než je Libor Pešek, takže už to trošku líp rozumím a nesmírně mě těší, že hudební mládež přečkala ta obtížná období 70. let, zejména díky panu Kovaříčkovi, ale i díky mému milovanému učiteli Petru Ebenovi a řadě dalších. A velice mě těší, že přežila 80. léta, ale že přežila i ten přerod do současné společnosti, kdy ta nebezpečí zase číhají třeba jinde v pohodlnosti nebo v pocitu, že třeba je to příliš pracné nebo příliš náročná cesta k pochopení smyslu života. Takže přeju hudební mládeži, aby se v ní setkávali s krásnou hudbou a s krásnými osobnostmi i nadále další generace českých mladíků a dívek.